Toši podrobný horoskop 2020, Kozoroh. Rok 2020 bude zcela jistě rokem Kozoroha se třemi planetami, třemi velkými kusy, jako je Jupiter, Saturn a Pluto, které tímto znamením transitují. Příjemná novinka je tento rok pro vás to, že Jupiter, velkolepý Jupiter, kromě dvou výše zmiňovaných superhvězd Saturn a Pluto transituje vaším znamením, kde zůstane až do 19. prosince. 20. prosince 2020 přejde Jupiter do znamení vodnáře. Naposledy byl Jupiter v Kozorohu před 12 lety, takže bude důležité jít zpět v paměti do roku 2008 a okolo, abychom se podívali, jaké zkušenosti a jaké pocity jste v tom období zažívali. Transity nemají stále stejný efekt, ale jelikož jsme každá osoba jiná, pro každého představují jedinečnou zkušenost. Obecně transit Jupitera v Kozorohu v konjunkci se sluncem narození nebo s měsícem nebo s ascendentem nebo ještě s MC střední nebe by mohl přinést mnoho příležitostí, uznání a ocenění různých forem podle toho, kde je umístěn v mapě hvězdného narození a jaké astrologické domy zahrnuje. Návrat Jupitera na Slunce narození znamená začátek nového cyklu expanze a evoluce. Podle tradice je to nádherný tranzit, který bagatelizuje situace a chrání v případě, že jsou v daném okamžiku méně příznivé tranzity. Často se zvýší fyzická vitalita jednotlivce a zvětší se kreativní energie. Přináší příjemné okamžiky a mnoho optimismu, pomáhá při řešení problémů ekonomického rázu a také zdraví. Důvěra v sebe samé má tendenci se v tomto období zvyšovat a je možné mít prorocké sny a předtuchy. Občas se objeví církevní zkušenosti, setkání s mistry, návštěvy nebo pobyt na meditačních místech. Jupiter je tradičně brán jako velký prospěch, přináší sebou archetypy hojnosti, štěstí, úspěchu, radosti, víry, důvěry, ale v evolutivní astrologii se bere v úvahu i hlubší význam událostí, které dovolí vidět i jiné věci než ty tradiční, které jsou postaveny na protikladech dobra a zla mezi dobrým a špatným. Starověké astrologické texty mluví o mimořádných účincích, velmi brilantních, štěstí, které prší z nebe, peníze vydělané velmi snadno, úspěch a sláva. Nechci nikomu brát naději, ale zkušenost říká, že někdy se nestane vůbec nic z toho všeho, tranzit je tak rychlý, že někdy zažijeme jen příjemný pocit euforie, optimismu, všeho snadného a plynulého, cítíme se téměř neporazitelní a tento pocit někdy vede k tomu, že uděláme krok větší, než si můžeme dovolit a přehnat to především v ekonomické oblasti. Tímto nechci snižovat krásu tranzitu Jupitera, který jistě neublíží. Ale Jupiter v moderní astrologii není jen velká výhoda, je to něco jako král Midas, který všechno to, s čím vejde do kontaktu, transformuje na zlato, ale jeho prvotní funkce je expandovat v pozitivním i v negativním to, co osoba již žije, co už je přítomné v okamžiku tranzitu v různých situacích života. Každopádně v průběhu konstruktivního tranzitu Jupitera jako je tento, pokud reaguješ opatrně a děláš opatrná rozhodnutí, pokud zasíváš nevyhnutelně přijdou výsledky. Jupiter v mýtu oplodní každou ženu, ať božskou nebo lidskou, kterou potká. Tak toto dělají jeho transity, dovolí zasadit semínka, které při správné péči přinesou v následujících letech své plody. Nyní v kozorohu je rozpínavý účinek Jupitera omezen, definován a určit pevnou strukturu Saturnu. Kombinovaný účinek energie Jupitera a Kozoroha Saturnu je velmi důležitý, protože ovlivňuje schopnost tvořit struktury, které můžou vytrvat v čase a vydrží nástrahy osudu tak, jak to chce přísný Saturn. Už tady nebudeme mít Jupitera veselého, plného nadšení a optimismu, který utrácí a rozpíná se, jako by nebyla žádná budoucnost, který si užívá potěšení, kterému život nabízí s radostí a vděčností, který tančí, zpívá, jí a miluje se, je také trochu chvastoun a přehání. Bude to Jupiter, který se zamaskuje do saturnských tónů hospodárnosti, kontroly, dlouhodobých výhledů, disciplíny a konstantního závazku. Pro přátele Kozorohy přišel každopádně čas vyzkoušet si štědrost života, důvěru v něco většího a přistoupit k vyšším úrovním vědomí a vnitřní moudrosti. Objevíte sami sebe jako něžnější a důvěrnější než obvykle a podaří se vám realizovat pěkný počet projektů, lépe řečeno zasadíte semínka, která pak porostou v průběhu příštích 12 let, což je cyklus Jupitera. Tato pozice Jupitera podporuje houževnatost, ambicióznost, smysl pro zodpovědnost a povinnost, čestnost, úzkostlivost, pečlivost, pravidla, nastavení hranic, uvnitř kterých budovat struktury, které budou trvat v čase. Planeta se projevuje nejlépe v symbolu štěstí, když se jedinec chová celistvě, zrale, zodpovědně, organizovaně, disciplinovaně, což jsou všechno výsady k Saturnu Kozoroha. Jeho tranzity tak mohou podpořit nápady, projekty, iniciativy, mohou přinést dobré příležitosti k využití a dát spoustu chuti skočit po hlavě do nových dobrodružství, ale vždy pod přísnou kontrolou Saturna. Pokud se ale tranzit neopře do nějaké životní situace, práce, vztahů, které jsou silně zkompromitovány, narušeny, v takovém případě ani Jupiter nemůže dělat zázraky a nevyhnutelné se stane, ať už tady Jupiter je nebo není. Chtěla bych také upozornit, že Jupiter bude od 15. května do 13. září retrográdní, což bude zajímat pouze narozené od 14. do 20. ledna. Retrográdní Jupiter sebou přináší velké množství zkušeností déžaví, kde se čas a místa z minulosti prolínají v neustálé přítomnosti. Tato neschopnost rozlišit minulost a budoucnost může silně postihnout citové vztahy, protože by mohla vzniknout utkvělá potřeba ujištění a bezpečí ale působení Jupitera bude velmi silně podporováno jak Saturnem, tak Plutem. V roce 2020 budeme před sebou mít tři velké konjunkce v Kozorohu. Nejdříve ze všech Saturn Pluto, která začala v prosinci 2019 a bude trvat do 9. února 2020. Následně Jupiter Pluto, který zde bude od 16. března do 2. května a od 27. května do 24. července a ještě jednou od 25. října do 30. listopadu. Nakonec konjunkce Jupiter-Saturn od 1. do 19. prosince v Kozorohu a pak až od 10. ledna 2021 ve Vodnáři. Události velkých konjunkcí se vždy týkají planetárních cyklů. Události, které i když jsou kolektivní, mají vliv i na naše vědomí a uvědomění si toho, kdo jsme a kam jdeme. Velké konjunkce vždy uzavírají nějaký cyklus. Chtějí nám symbolizovat to, co se v životním a biologickém cyklu děje neustále před našima očima. Všechno to, co se narodí a roste, zemře a znovu se to zrodí v jiné formě. Takže pokud budeme brát tři velké konjunkce, které zahrnují Saturn, Pluto a Jupiter, je nevyhnutelné, aby pro mnohé z vás nebyly velké změny na obzoru. Konjunkce Jupiter-Saturn na konci roku 2020 se bude dotýkat především narozených od 15. do 20. ledna, zatímco konjunkce Jupiter-Pluto pouze narozených od 19. do 17. ledna a konjunkce Saturn-Pluto narozené mezi 10. a 18. lednem. Ale neberte tato data jako lité zlato, protože všichni narození v Kozorohu a také ti, kteří zde mají měsíc nebo ascendent nebo MC střední nebe nebo jiné planety budou cítit silnou energii vydávanou těmito důležitými planetárními konfiguracemi. Bohové změny půjdou skutečně po vašem boku. Saturn, jak už všichni víte, jelikož o něm mluvím už dva roky, stále transituje a ve svém primárním domovském znamení vyjadřuje, jaká je jeho nejlepší funkce – tedy budovat, realizovat a dát stabilitu životním projektům obecně, které trvají v čase. Ale je to pořád Saturn a nemůžeme očekávat nic bez disciplíny, závazku, zodpovědnosti a námahy. Saturn zůstane v Kozorohu až do 22. března 2020. Od 23. března do 1. července stydlivě zaklepe na brány vodnáře, takže se znovu vrátí do Kozoroha od 2. července do 17. prosince. 18. prosince 2020 vstoupí Saturn definitivně do vodnáře. Když se vrátíme k Saturnu a ke Kozorohu, archetypy, které sebou nesou, jsou závazek, zodpovědnost, disciplína, schopnost seberozhodování, prozíravost, houževnatost, rozhodnost a trpělivost. V roce 2020 se bude tranzit Saturnu v konjunkci na Slunce narození dotýkat narozených od 10. do 20. ledna. Přechod Saturnu přes slunce narození stanovuje velmi důležité období života, kdy jeden cyklus přirozeně dochází ke svému konci a druhý začíná. Toto se děje pravidelně každých 28 až 30 let, což je délka cyklu Saturnu. Pro narozené ve výše uvedených datech se tak otvírá nová fáze života, ale je to určitě důležitý okamžik pro všechny narozené v tomto znamení. Pro ty mladší tento tranzit vypovídá o zralosti, růstu, přijetí zodpovědnosti a rozhodnutí o životě, která v tomto období uděláme. Pro ty větší tento tranzit oznamuje fázi, kdy budou podrobeni zkoušce struktur, které byly za posledních 28 až 30 let života vybudovány, přesně v okamžiku přechodu konjunkce Slunce Saturn, fáze renovace nebo ještě lépe znovuzrození. Naposledy, kdy tato planeta navštívila svůj domov, bylo v letech 1988 a 1991. Jděte zpět v mysli do těchto let, alespoň ti, kteří zde již byli, a snažte se vzpomenout, co se stalo ve vašem životě v té době. Zcela určitě něco hodně významného. Saturn na slunci vždy přináší krizi nebo lépe řečeno přeprogramování vlastního života v konkrétních oblastech astrologických domech, které jsou zapsány v hvězdné mapě narození. Toto platí i pro ty, kteří mají ascendent nebo MC střední nebe v těchto stupních kozoroha. Saturn je planetou, která měří náš vývoj, je to vyšší moc, můžeme ji nazývat osud nebo také karma. Saturn je pán karmy. Je to tedy něco, co je mimo naší vědomou vůli. Taky, že jeho tranzity se někdy objevují jako něco neoblomného a nevyhnutelného, jako síla, která nás tahuje. Tranzity nám ukazují naše limity a kde je silná potřeba o změnu transformovat uvnitř a dozrát. Vše záleží na individuální úrovni evoluce nebo jednodušeji, kde se nacházíme na cestě osobního růstu. Saturn pro některé může znamenat probuzení a otevření se k vyšším nebo jiným dimenzím oproti těm, které jsme doposud žili, nebo tmu, temnotu pro ty, kteří ztratili z pohledu poslední účel této naší pozemské zkušenosti. Účinek Saturnu je někdy tvrdý, v průběhu těchto tranzitů je pocit tíhy reálný, zdá se, že i tělo váží víc, každá činnost je namáhavá, zdá se, že čas plyne pomalu a vše někdy úplně jinak, než bychom chtěli. Ve skutečnosti tranzit Saturnu zažívají nezaslouženou špatnou pověst, taky že díky tranzitům okolo slunce narození nebo na Saturnu narození může osoba zvládnout udělat něco konstruktivního v průběhu svého žití. V průběhu těchto tranzitů můžeme zasadit semínka, která chceme nechat pomalu vyrůst v průběhu následujících let. Na co je třeba se zaměřit je jasnost našich úmyslů. Pokud nevím, co chci, jaký směr dát svému životu a zmatek vládne, není tranzit, který by mi pomohl. Saturn je mistr, který postrkuje k tomu, abychom se setkali s naší esenciální přirozeností, naším vyšším já. Odtud pramení postrkování k sebereflexi, k dívání se dovnitř, k samotě a k meditaci. Každopádně každá osoba má jedinečnou mapu hvězdného narození, tak jako jsou jedinečné tranzity, které ji doprovází v průběhu života. Každý tranzit je třeba zhodnotit ve vztahu k hodnotám vyjádřeným hvězdnou mapou narození. Je třeba brát v úvahu různé pozice planet ve znameních a v astrologických domech a aspekty, které mezi sebou vytváří. Hvězdná mapa narození je mapou fotografií nebo v okamžiku narození. Je to graf, který symbolicky vykresluje naši jedinečnou realitu, schéma a obraz týkající se jenom nás hned od narození. Naše realizace, štěstí a blahobyt záleží na objevení tohoto schématu a na naší vůli přispět k jeho realizaci. Hvězdná mapa nám prozrazuje projekt Plán duše. Tranzity pomalých planet nám říkají, jak je tento projekt realizován nebo není. Saturn, který ve starověkých textech byl zobrazen jako kostra s kosou, je ten, který odsekává staré větve, které již neslouží, aby bylo umožněno novým poupatům rozkvést v časech, které jsou v hvězdné mapě narození stanoveny. Saturn nespěchá, je to řecký kronos, bůh času a pán karmy. To, co nedokážeme uzavřít a realizovat nyní nebo v tomto životě, nám bude znovu předloženo jinými formami později, ale podstata se nezmění. Ještě jedna reflexe: strach je negativní vyjádření saturnské energie. Jako každý projev na této úrovni existence máme jedno vyjádření pozitivní a jedno negativní. To pozitivní je zastoupeno spolehlivostí, zodpovědností, konkrétností, disciplínou a sebedisciplínou, závazkem, programováním, velkou schopností pracovat a snést ohromné zátěže. To jsou všechno kvality Saturnu. Negativní projev je strach, nezvládnu to, strach z budoucnosti, ze smrti. V průběhu těchto mocných tranzitů důvěřujte pozitivním kvalitám planety, která je tranzitem ovlivněna, v tomto případě Saturn. Buďte tedy disciplinovaní, spolehliví, čestní, zodpovědní a vše půjde tak, jak má. Být přehnaně lenošní nebo benevolentní vůči sobě samým neuctívá energii Boha, který bude dříve nebo později požadovat oběť. Jako poslední věc bych chtěl připomenout retrográdní chod Saturnu od 12. května do 29. září, ale pouze narození od 14. do 20. ledna budou ovlivněny tímto retrográdním chodem planety a to pouze mezi 2. červencem a 29. září. Mnozí astrologové souhlasí s faktem, že retrográdní Saturn přináší k opětovnému prožití zkušeností z minulých životů. Přísná figura planety doprovází zrozence k jeho vnitřnímu hledání, aby mohl vyzradit tajemství a rozpustit karmické uzly, které zůstaly nevyřešené. Je pravděpodobné, že bude třeba znovu prožít situace a vztahy z minulosti, ale tentokrát s větším vědomím. Přejdeme k planetě Pluto, bohu smrti a znovu zrození, který jde po vašem boku už od roku 2008 a zůstane zde do roku 2024. Díky tranzitu Pluto mohou narození od 11. do 17. ledna objevit a spolehnout se na síly, které ani nevěděli, že mají, neznámé, ale velmi vitální a silné. Pluto je energie velmi silně kreativní. V lidském těle je to mužské semeno, takže se bez zesporu může říct, že se mohou spolehnout na nekonečnou zásobu kreativity neomezený potenciál pro budování. Toto se samozřejmě stane pouze v případě, kdy energie planety není odchýlená, popíraná, potlačovaná, ale je nasměrována směrem k cílům kreativním, pozitivním a konstruktivním. Pro ty, kteří nejsou v kontaktu s touto energií, připomínám, Pluto je planeta toho, co je schované a týká se podvědomých přání a tužeb a kteří naopak trpí nevylučuje se ani násilné chování a sebrestrukce. Transit Pluta na slunce narození je zcela jistě transitem základním a transformačním. Plut Bůh podsvětí jde hloubat do hlubin psyché a přináší na povrch to, co je schované, skryté, zapírané, to znamená to, co je nevědomé a mnohdy je pro nás těžké to přijmout. Můžete si uvědomit sílu tranzitu Pluta na Slunce, když vezmeme v úvahu, že se to děje zhruba jednou za 250 let. Smysl identity, se kterou jsme běžně ve styku a projevujeme ji ve vztahu k druhým, se kterou se identifikujeme, já jsem, zemře, tedy se transformuje tak, jako had mění kůži. Transity Pluta se obecně týkají smrti a zničení starého, které má udělat prostor pro nové. Představují přímo psychologickou smrt, ztráta obrazu sebe samého, který jsme si vybudovali o naší vědomé osobnosti. V průběhu esenciálního tranzitu, jako je tento elementy, odkud přicházíme, náš pocit identity by mohl spadnout nebo se rozpustit. Tyto situace psychologické smrti nejsou v životě vzácné. Všichni dříve nebo později zažijeme konec nějakého vztahu, profesní cesty, něčeho v našem životě. Toto všechno může způsobit velké utrpení a přinést na světlo destrukční emoce, jako je zlost, ponižování, pocit prohry, krach. Můžete také znovu prožít emoce, které jste si mysleli, že jsou již pohřbené, zapomenuté části nás samotných. Může přinést na světlo i utkvělé a nutkavé způsoby chování nebo city ke svým rodičům, které jsme zažili v průběhu dětství, které stále ovlivňují náš způsob, jak se chováme ve vztazích k druhým. Podobný tranzit nám dovoluje do hloubky proskoumat emotivní zranění, traumata, strachy a přinést vědomí naší skutečné přirozenosti. Pluto zastupuje sílu naší psyché, které tvoří nebo ničí, nevědomě si přitahuje situace více či méně příjemné s jasným úmyslem dovolit znovu zrození na nových základech. Takže tranzity Pluta nám nevyhnutelně ukazují, že na vnitřní úrovni přišel čas opustit starý model života, který už k ničemu není. Na světlo inkarnace a zákonu karmy vliv Pluta může být ještě jasnější. Například transit Pluta má účinek zničení a odstranění starých psychologických modelů, které můžeme vidět jako zbytky myšlenek a činů z minulých životů. Transity Pluta tedy slouží k urychlení našeho vývoje, omezit naše lpění na starém a udělat prostor novému. Samozřejmě potřeba se vždy podívat na osobní situaci každého jednotlivce a na hvězdnou mapu narození. Energie, které jsou uvedeny do pohybu tímto transitem, jsou působivé především v případě, kdy osoba, které se to týká, si úplně neuvědomuje to, co se děje a stane se obětí sebe samé a své destrukční síly. Proto může být také velmi násilný v případě, že jeho energie nejsou přijaty a uctěny. Pro ty, kteří prožívají konjunkci Pluta na slunce narození, bude tento čas ideální pro pozorování vlastního vztahu k moci, jaké použití s ní dělají, jestli kreativní nebo manipulativní, jaké jsou jejich skutečné ambice a kam až se chtějí postačit, aby získali to, co si přejí. Ambice je jedna z charakteristik těch, kteří mají slunce nebo jiné osobní planety Ascendent nebo MC střední nebe ve znamení Kozoroha. Úspěch bude hledán a dosažen díky osobním zásluhám, smyslu pro zodpovědnost, rozhodnost, trpělivost, tvrdá práce, ale často na úkor světa citů a emocí. Ambice narozených ve znamení mohou být rázu intelektuálního nebo duchovního nebo materiálního. Dříve nebo později tito lidé dosáhnou svých cílů, které si stanovili. Tato jejich rozhodnost je nyní podporována Plutem ve znamení stejně jako síla vůle, ale také chladnost, tvrdost a někdy krutost, která se dodí z potlačování emocí a strachu méně vyvinutých jednotlivců. Vyvinutý jednotlivec inklinuje k meditaci a vyhledává samotu, použije tuto příležitost k pozorování sebe samého a dynamiky spojené s použitím a zneužitím moci ve vztahu s druhých a zneužití moci ve vztazích s druhými. Po tranzitu Pluta na slunce už nebudete těmi stejnými osobami jednotlivci jako předtím a nakonec nesmíme zapomenout na Uran, který už je stabilní v bíku, v pozitivním aspektu Trigonu na vaše znamení. A zde dostává formu neuvěřitelný trigon mezi zemskými znameními, kozorohem a bíkem. Pevnost konkrétního činu, dlouhodobé vize, síla vůle, schopnost koncentrace a programování i na dlouhou dobu a hodně kreativity. Postrkování směrem k transformaci Pluta je zachycena větrem obnovy Uranu a potřebou změny Saturnu, vše zesíleno na maximální sílu expanzivní energie Jupitera. Nelze zůstat stát nehnutě na svých pozicích, něco z vás bude postrkovat k tomu, abyste se znovu podívali na již překonaný model života, již zažité zkušenosti, které vás už více neuspokojují a na nefunkční vztahy. Ale hovoříme zde o trigonech a ne o opozici nebo kvadrantu. Energie změny bude velmi silně cítit, ale díky dlouhodobým cílům a trpělivosti země nebudete freneticky spěchat jako při disharmonických tranzitech uranu, které sebou nese i frenetická a rychlá rozhodnutí. Klid a trpělivost země bude brzdit revolučního ducha Uranu, který je vždy zbrklý a někdy smete pryč všechno to, co mu překáží v cestě za obnovou, aniž by diskriminoval možnosti jiných, méně chaotických a radikálních cest. Trigon Uranu z Bíka zajímá nyní pouze narozené od 22. prosince do 3. ledna, ale následně po dobu příštích 6 let se bude týkat i ostatních narozených ve znamení. Neptun pokračuje ve své cestě uvnitř znamení ryb a vytváří osvěžující, uvolňující a měkký sextil, který pro vás bude velkou podporou jako nositel nových nápadů a nečekaných příležitostí. V roce 2020 se sextil Neptunu bude týkat pouze narozených od 5. do 13. ledna. Zatímco Chiron v Beranu vytváří na vaše znamení aspekt kvadrantu, v roce 2020 se bude tento kvadrant dotýkat pouze narozených od 23. prosince do 2. ledna. Jak už pravděpodobně víte, kvadrant je disharmonický aspekt, který vytváří napětí mezi dvěma energetickými póly, již se aspekt týká. Také zde je potřeba se jít podívat jednotlivec od jednotlivce na svoji osobní hvězdnou mapu narození, kde se disharmonický aspekt Chironu týká. Chiron je v hvězdné mapě narození karmické zranění, jehož vyléčení se uskuteční v okamžiku, kdy vstoupíme do kontaktu s našimi talenty a zdroji. Chiron v Beranu je léčení zranění, neuznání a pomáhá nám najít naše místo v životě. Chiron je karmické zranění, které nás přivedlo zpět sem na zem. Na hluboké úrovni je to oddělení od božského zdroje, které se uzdraví v okamžiku, kdy pochopíme, že jsme součástí všeho, jsme propojeni s vesmírem, s ostatními lidskými bytostmi, se zvířaty, rostlinami, skalami, hvězdami a planetami. Tento rok bude pro přátelé Kozorohy skutečně zásadní a to nepřeháním. Budete mít sílu a vůli potřebnou k postavení se jakékoliv situaci nebo osobě. Jste připraveni udělat kvalitativní skok, který zlepší váš život. Už nemůžete dál odkládat nevyhnutelné. Bohové změny jdou po vašem boku. Krásný rok 2020.